Já jsem se teďka celkem nedávno sprchoval. Už ani přesně to já nevím proč. A jak jsem sám sebe viděl jinak než normálně, že normálně mám na sobě šaty a ty jsem právě neměl. Tak jsem zjistil, že mám tady takhle přímo jako na vrcholku prsního svalu takovej hnědej flek ve tvaru kolečka. Jsem byl z toho chvilku vyděšenej a zkoumal jsem to. Ale naštěstí jsem teda poznal, že to je krampalentóza. Což je taková určitá vada, která se dá buď odstranit operativně, nebo se to dá dlouhodobě léčit takovou zelenou mastičkou, která se dá získat z lékárny, ale bohužel jenom na předpis. To zase já sám sobě předepsat nemůžu, protože jsou prostě nějaký takových byrokratický nařízení, že když člověk chce předepisovat léky, tak k tomu musí mít nějakou jejich školu. Prostě nesmysly, no. Takže jsem byl donucený dost potupně zavolat na pohotovost. Říkám, dobrý den, je tam prosím vás nějaký doktor. Se teda ozvalo, dobrý den, tady je pan doktor Linhardt, co si přejete? Já říkám, podívejte se, pane Linhardt. Já jsem teď tady sám sobě provedl vyšetření a zjistil jsem, že mám krampalentózu. Potřeboval bych, abyste mi okamžitě předepsal takovou tu zelenou mastičku. A teď ten Linhardt říkal, podívejte se, pane, žádná krampalentóza neexistuje a přejďte k nám a my vás tady vyšetříme a zjistíme, jestli vám něco doopravdy je. A teď tam začal dělat takhle chytrýho. Jak to mají tyhle rozumbradové ve zvyku. A to mě jako úplně rozčílilo, že jsem ten telefon prostě típnul a bylo mi jasný, že si to zase budu muset vyoperovat sám. Ale já bych teď nechtěl, aby to jako zase nevypadalo, že jsem nějak jako úplně zaujatý proti doktorům. Nebo takhle, jako trošku zaujatý jsem. Já klidně přiznám, já ty lidi prostě nemám rád, protože mně přijde, že se tak jako umí jenom předvádět a dělat za sebe důležitý. Ale na druhou stranu dokážu uznat, že operace není úplně jednoduchá záležitost. A že to chce mít jako, aby člověk tu operaci mohl provádět, i určitý znalosti. Vzal jsem si v práci 2 dny volna a půjčil jsem si v knihovně různý vzdělávací knihy ke studiu. Třeba takovou velkou encyklopedii o malířích. Tam byly opravdu výborné věci, třeba v obrazy, já třeba z Paříže, z jedné galerie, a pak třeba z Itálie, z různých galerií, prostě v obrazy. Bylo takový hezký pokoukání. No tak to byly takový obohacující 2 dny vzdělávací a potom jsem teda přistoupil k té operaci. Já mám doma takovou dílničku, tam mám kleštičky, drátky a prostě všechny ty nástroje, které jsou k operaci potřeba. To jsem si nachystal, pochopitelně. Potom jsem si umyl ruce solovinou, což je zase důležitý, abych se při té operaci, když ty špinavý ruce, tak bych se takhle ochmatal a byl bych fakt špinavý celý a musel bych se potom ještě vykoupat. Takže takhle jsem ušetřil vodu i čas, když jsem si umyl ty ruce rovnou. A potom jsem si vzal, a to je hodně důležitý při operaci, 12 rohypnolů, abych se dostal do narkózy. Takže jsem do sebe hodil ty rohypnoly, pak jsem do sebe bodnul šroubovák a najednou, teď jako nevím, jestli na zemi byl nějaký mejdl, já jsem po něm uklous, nebo tam do okna vletěla nějaká vrána, porazila mě. Já jsem najednou ztratil vědomí, spadnul jsem na zem a probral jsem se potom až v nemocnici. Tam jsem teda chvíli ležel, pak jsem byl ještě 2 týdny na té psychiatrické klinice, protože to je taky celkem dobrý, že oni si ty doktoři, jak jsou jako chytří a rozumějí všemu, tak si mysleli, že jsem chtěl spáchat sebevraždu. Asi podle toho šroubováku, jo, nebo co. Tak já jsem jako řekl, že jo, abych jako malinko podusil.
No a teďka už jsem zase pár dní zpátky. Tady tu ránu od toho šroubováku mám zašitou, ale teda toho fleku, toho si teda vůbec nevšimli, pochopitelně. Takže zase příští týden tu operaci budu muset udělat znova. A hlavně jsem v té nemocnici, jak jsem tam ležel, tak jsem měl čas přemýšlet, kde jsem udělal chybu. A myslím si, že to je tím, že jsem si vzal málo těch rohypnolů. Takže si jich příště vezmu 24. No a kdyby tady třeba někdo z vás chtěl něco vyoperovat, tak se nestyďte a klidně se na mě obraťte. Tak mi napište na e-mail, mám e-mailovou adresu operace@doma.cz.